Nadšenci pěstování pelargonií měli dostavení v Botanické zahradě Přírodovědecké fakulty Univerzity Karlovy v Praze na Slupi. Už tradičně se konala na konci června 2026 výstava pelargonií. Tato výstava se koná souběžně i s výstavou masožravek. Letos se v Botanické zahradě na Slupi konalo ve stejném termínu, dokonce 4 výstavy. Takže výletníci si v tomto termínu přišli na své. Spolek Přátelé pelargonií vystavovali řadu kultivarů. Mezi nimi přírodní, sukulentní, botanické, růžičkové a mnohé další pelargonie. Vystavované exponáty jste si mohli některé dokonce rezervovat a odnést si je v poslední den výstavy. Pokud jste však nechtěli čekat, byl zde i bohatý sortiment k přímému prodeji. Líbí se vám videa z našeho spolku? Tak dejte like tomuto videu. Nezapomeňte dát i odběr našeho kanálu a budete mít stále přehled o novinkách z našeho spolku. Děkujeme. Naše výstava se nacházela v horní části skleníkové expozice Botanické zahrady. V této části jsme měli k dispozici celý skleník. To se nám zdá více než velkorysé místo pro naše exponáty. Můžeme tak rozdělit skleník na výstavní část a prodejní část. Mnohé pelargonie si tak vyhlídnete v prostoru výstavy a pokud jej některý z členů nabízí i v sekci prodeje, tak si můžete takovou krásku rovnou odnést. Letos jsme vystavovali i prodávali novinky z řad švédských, ukrajinských a ruských šlechtitelů. Tyto pelargonie jsou v posledních letech velmi žádané. Návštěvníci našich akcí tak mají jedinečnou příležitost si je pořídit takto osobně než jen pouhým nákupem přes sociální sítě. Pořizovací ceny jsou sice vyšší, ale to je právě proto, že se jedná o sbírkové kultivary, kterých je málo. Mají dokonce i zvýšené nároky na pěstování a mezi znalci jsou tak vysoce ceněné. Ovšem každý milovník pelargonií si u nás přijde na své. Nejen dražší sbírkové pelargonie, ale i muškáty našich členů, pěstitelů a šlechtitelů jsou připraveny uspokojit vaší poptávku. Naši členové byli připraveni odpovídat vám na řadu otázek z oblasti pěstování pelargonií a dokonce i nejen jich. Letos jsme měli připravenou i tombolu. Bylo vidět, že tato soutěžní vsuvka se vám dokonce líbila natolik, že zvažujeme v příštím roce ji opět zařadit. Líbila se nám atmosféra, která kolem ní vznikala. Letošní léto si pro nás připravilo i vysokou teplotu, což jsme v počátku viděli černě, že nás mnoho lidí vynechá a na výstavu nepřijede. Ano, někteří nám předem avizovali na sociálních sítích, že díky vysoké teplotě letos nepřijedou. Co na plat, větru, dešti poručit neumíme, ale veliké díky patří vám všem, kteří jste nás přijeli podpořit. Rozhodně vás nebylo málo a to je krásné. Moc si vás vážíme. Musíme říci, že atmosféra s našimi návštěvníky byla skvělá. Přivezli jste nám výbornou náladu. S mnohými proběhla i výměna kontaktů a v případě, že jste nenašli pelargonii, kterou jste hledali, vám pěstitelé na sebe zanechávali kontakt a rostlinu vám poslali nebo jste se domluvili na osobním předání. Proto takové akce pořádáme. Taková spolupráce dovede být velmi produktivní na obou stranách. Moc nás potěšilo i to, že jste naší organizaci podpořili a povzbudili v její další existenci. Právě pro vás to rádi děláme a věřte, že vytrváme. I na této akci nám přibývali další členové spolku, což nás moc těší, že chcete být naší součástí a podílet se na spoluorganizaci podobných akcí. Dejte like tomuto videu a odběr našeho kanálu. Jedině tak nepřijdete o žádnou z našich dalších akcí, které už nyní začínáme plánovat.
Sledujte naše další sociální sítě a webové stránky. Veškeré odkazy najdete pod naším videem nebo v popisu našeho kanálu. Letos byly všechny naše akce hojně navštěvované. Je vidět, že láska k pelargoniím dokáže překonat i takovou překážku, jakou byla i téměř 40stupňová teplota. Jste prostě báječní a právě pro vás je radost podobné akce pořádat. Velké díky patří vedení a zaměstnancům Přírodovědecké fakulty a Botanické zahradě Přírodovědecké fakulty Univerzity Karlovy na Slupy. Bez nich by totiž výstava a prodej pelargonií na tomto místě vůbec nemohla vzniknout. Tato spolupráce je pro náš spolek Přátelé pelargonií velkou prestiží. Díky tomuto místu v centru Prahy vám tak můžeme být ještě blíže. Pro ty z vás, kteří jste nemohli naší akci navštívit, vám alespoň prostřednictvím tohoto videa poskytneme vhled na tuto událost. Osobní návštěva je však vždy lepší, proto se na vás už nyní moc těšíme na akce v roce 2027. Zůstaňte však s námi, videa nekončí, už nyní chystáme další, sledujte i webové stránky a sociální sítě. V příštím roce nashledanou.